Vrtek, krtek, nazdar, vítej. Tohle co jsou žoldáci, který si můžeme naverbovat. To jsou tady. Tady můžeme, bum, tady je 21 000 žoldáků. Můžeme rekrutovat. Bude nás to pak stát 15,5 teda peněz měsíčně, což bude drahý a i propuštění nějaký bude stát něco. Hele, přicházíme, už jsme přišli o 500 lidí. Ještě jsme pořádně ani nevyjeli a 500 lidí už je mrtvých. Hrozný. Tak a já možná budu potřebovat naverbovat další jednotky, protože tady tohle to... Hele, má 5 kohort, neměl víc? Ne. 8? Neměl 8? Nevím. Je bez peněz. Má je v plusu, ale bez peněz. Tak, to je hnedka tenhle ten týpek. Nás žádá, aby jsme mu exportovali víno. Chce víno od nás, dá nám tenhle bonus. Což je taky zvláštní, to lidem některým, kteří hrajou třeba Europu nebo Crusader nebo já nevím, se to nějak jako nepozdávalo, že ono to dává. Jako vy něco vyvážíte, vy vyvážíte víno teďka v tomhle případě. Tady myslím, že ta provincie Memphis nebo ten stát Memphis. Kde to je? Etefuk, to nebudu hledat. Je tady nikde. Vyvážíte víno, oni nám za to dají prachy, 0,49. Ale vy za to ještě dostanete minus 2,5 na údržbu armády. To jako nedává úplně smysl. Ale my to nechceme, protože s nima budeme válčit. Nebere mě vážně, prodím každýho, prdel musí být, jasně v pohodě. Tak, my tady máme Frigia, což bude náš jako úhlavní nepřítel v podstatě. To je jeden z těch diadochů, se kterými budeme válčit. Seleucid Empire, tam je... No, válka diadochů, jako bych to neříkal, takže jsme my. Tady Seleucid. My jsme, myslím, že jakoby spojenci v podstatě v tomhle tom. A tohle jsou proti nám. Frigia, zde. Můžu to posunout. Makedonie, tady je ten Kassandr. Zde, Makedonie. A Trácie, nebo Thrákia, nebo jak se to jmenuje. To je tady. Tak. A bla bla bla, jasně, zemřel Alexandr Veliký najednou před 10 lety s žádným jasným následovníkem tého říše a jeho generálové, diadochové, nebo následovníci od té doby bojovali nad jeho v podstatě jakoby zisky, nebo prostě úspěchy. Bla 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 bla. A tak, my jsme získali nároky na původní Alexandrovu říši. Řecko, Tráci, Makedonii, Sýrii, Ázii, Silici, bla, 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 všechno to tam je. Tyhle ty nároky však zmizí se smrtí našeho vůdce. Tak to je úžasný. Neznamená to ale, že jsme ve válce, mimochodem. Teda pokud se nepletu. Máme kasus belli, tedy důvod k válce, to je ono, jo, proti ním, proti všem, jako v podstatě. Ale jsme, garantujeme... Je zajímavý, že garantujeme nezávislost Tráci a Makedonii. OK. V pohodě. Ale nemáme žádný formální smlouvy nebo něco s těma, len s těma zeměma tam. Žena je vtipná, zrovna má vtipnou diskuzi s dcerou, nemohu publikovat. Kolik je dceři puberta? Jo, 16, auč. Rip Tanaka-san. Tak, my bychom si mohli ještě naverbovat asi nějaký jednotky, když máme peníze. Soundtrack se jim povedl zase. Tady máme velký makrobuilder, můžeme vzít blablabla tady rekruty a my můžeme rekrutovat střelce, lužičníky, velbloudí jezdce, vozy, máme tady těžkou jízdu, těžkou pěchotu, střelecký, nebo lužičníky na, nebo
střelce na koních, lehkou jízdu, lehkou pěchotu, slony. Slony nemůžeme, mám okej pocit. No jasně, ono se to zabarví. Slony nemůžeme. Ono tady sice v nabídce je, protože tady jsou všechny jednotky, které můžete, ale nemůžeme. Proč? Protože nemáme slony. Slony, prosím pěkně, můžete vyobchodovat tady s někým z Indie. Oni vám je pak dovezou, zabalený hezky. A my nemůžeme ani lodi, mimochodem, protože lodě můžete stavět, až když máte dřevo. A my nemáme dřevo. V celém Egyptě není dřevo, prostě. Teda aspoň minimálně dřevo na stavbu těch trier. Co tam ovšem je, tak je kámen na stavbu pyramid, že jo, ale ne dřevo na lodě, smůla. Myslím, že nemůžeme ani velbloudy. Ne, můžeme, tady můžeme nějakou velbloudí jízdu. Postavíme velbloudí jízdu, co vy na to? 10 peněz to stojí. Co mě vadí trošku je, že se tady neukazuje, tady v tomhle tom přehledu, kolik vás budou stát měsíčně. Když si klikneme třeba na tuhle provinci, protože tady máme velblouda. Máme tady srnky. A dáme naverbovat jednotky, tak zde vidíme už, kolik nás budou stát měsíčně. 0,5 nás budou stát měsíčně. Jo. Jak dlouho to trvá, kolik to bere lidí, kolik to bere peněz na zaverbování, ale tohle se měsíčně. A ten makrobuilder to tady prostě neukazuje. Proč? To bude asi v DLCčku. Tak, uděláme 5. Na co jsou dobrý přístavy? Přístavy, to jsem ještě nezjistil, protože jsem za zemi s přístavem nikdy hrál. je tady někde uvedený ten přístav? Vidím to tady někde. Přístav. Pravděpodobně, to je asi daný, to nemůžeš možná jakoby nějakým způsobem změnit. To není jako pevnost na souši, že bys to mohl postavit, protože... Nebo je to braný jako pevnost? Ne. Prostě ty nemůžeš... Wow, shit. Tadaka jsem moc děkuju za saba. Teď jsem se tady zamotal za saba pro... Za saba pro jedlého. Děkuji. A už jsme zase o krok blíže. Tak, potřebuju... Bezdrátových sluchátka. Tak, příští donate goal. Ne. Přístavy asi nemůžeš nějak ovlivnit, já myslel, jestli to nahodou dobré místo pevnosti, ale není. Přístavy jsou asi daný. Uvidíme. Tak, tohle to verbujeme, tady tohle to jedeme. Já myslím, že tady nebudeme potřebovat tolik jednotek, tam to spíš bude pak potřeba rozdělit. My hlavně tady jako neudržíme ty... No, oni dostávají na frak, protože to je poušť. Je tady někde, kde není poušť? Tady všude poušť, tady budeme furt dostávat na frak. Všude je terén, povrch, nebo jako terén je poušť, desert. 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 Tak, my můžeme udělat několik věcí, my tady máme první armádu generála Magida, budeme říkat. A já bych ji rád rozdělil, protože když bude rozdělená, tady myslím, že není poušť, jo, tady jsou planiny. Tak zabereme víc území najednou, že jo, to bude jednodušší. A to uděláme, buď to můžeme postupně tady, hlasitý, vybírat tyhle z ty jednotky, jak to chceme rozdělit. A nebo můžeme udělat boom a mělo by to být rozdělený půl na půl přesně. Vybereme tuhle armádu, přiřadíme tady vojevůdce, řekněme, no není nejlepší, já tam nechci dávat Ptolemaia. Já si ho nechám možná na pravo, velice geografické, na východ a dáme tam tohle z toho. Ty pojď zatím sem, protože oni sice budou mít přirozený ztráty z té pouště, ale nepotřebuju, aby měli přirozený ztráty ještě z toho, že jich je tam moc. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, tady jsem chtěl stavět pevnost, protože pevnosti to je další věc, kterou jsem pochopil až v pozdější fázi hry. Pevnost, ono to prej funguje jako stejně jako v jiných Paradox hrách, je docela šikovná budova, která nejenom ovlivňuje to dané město, ve kterém je postavená, ale ovlivňuje i ty města kolem. To znamená, řekněme, že tady stojí armáda, která na mě chce zaútočit a chce zabrat tohle město. Nemůže. Proč? Protože tady je pevnost. Ta pevnost jakoby chrání ty města spojený, samozřejmě to cizí, spojený hranicí s tím městem, kde je ta pevnost. Takže kdyby chtěl dobít tohle, musí prvé zničit nebo dobít to město s tou pevností.
Může ale třeba, a nemůže ani přesto jít, jo, nemůže ani přesto projít přes to město. Takže kdyby chtěl projít jako sem dál do vnitrozemí, tak by musel to celý takhle obejít. Teoreticky, když tady postavíme pevnost, tak už nemůže projít vůbec. Musí se prostě probít skrze jednu z těch pevností. Takže my uděláme tohle z toho a vy v každém městě můžete stavit minimálně jednu budovu. A máte na výběr trh, máte na výběr tréninkový tábor, pevnost a máte možnost i sípku. Každá z těch budov něco dělá, jak říkám, dělal jsem na to video, stream, takže si na to můžete podívat tam, ale my si vybereme pevnost, což přidává vlastně obranu, takže tady postavíme pevnost. Ideálně byste to chtěli jako být tak nějak celý, asi zabarikádovaný tady. Samozřejmě nikomu nebrání nic v tom, aby přijel na lodích a vysadil se třeba tady. Takže to pak jste docela v loji asi, ale tohle se spojíme. Kdo pak? Judea. Judea chce velbloudy a disciplína, to se nám hodí. Disciplína pro velbloudí jízdu, nebo pro velbloudy, to se nám hodí, dostane plus 5, to bude výborný, a ještě prachy za to, to je krásný. Tak, my vezmeme tyhle ty velbloudí velbloudy a dovezeme je semhle. Tak, já jim nebudu přiřazovat generála, protože rozhodím do těchhle z těch armád, jo, vidíte, jim to klesá furt. Já potřebuji, já se nemůžu teďka ještě útočit, což je docela blbé. Já nemůžu útočit z jednoho prostého důvodu, protože, nebo jako můžu, já můžu vzít tady boom, dát vyhlásit válku. Problém je, že když vyhlásím válku, tak bez jakýhokoliv důvodu, tak já přijdu o stabilitu. A stabilita je věc, kterou chcete mít. Stabilita vám přidává bonusy. Stabilita se pohybuje od plus 3 do minus 3. A přidává bonusy k daním a k tomu, k té legitimitě a k výzkumu a ke všem možným věcím. A čím víc stability máte, tím víc máte bonusů. Když bych vyhlásil válku bez důvodu k válce, což je ten kasus belli, tak přijdu o 2 body, myslím, že stability. Takže jsem na minus 1, což nechcete. Takže já potřebuji udělat boom a fabricate claim. Vytvořit si důvod, proč, nebo nárok nějaký, a pak můžu vyhlásit válku. Já prostě řeknu, hele, mě se líbí tohle, dej to sem. Je to moje. Je to moje, ale před dávnými věky jsem tam měl prastříčka z druhého kolene, který tam rybařil, a mám na to nárok. Bum, a oni se to vzát nechtějí, takže my to půjdeme o to do války. My to rozdělíme. Je zajímavé, že to rozdělilo na 3 a 2. Já myslím, že to rozdělí 2 a půl, 2 a půl. Zajímavé. Nevadí, vybereme, přesuneme sem. Teď nás to bude ještě trošku, nazdar Elianči, dobře, Koláček Béďa, nazdar, vítej Koláčku. Mají emotikony smysl? Samozřejmě, že mají emotikony smysl. Mají smysl pro humor. Mají smysl pro emoce. Tak, každá ta budova mimochodem jednak stojí 100 peněz, jo, takže to je docela drahá záležitost. Já jsem ještě moc budov nepostavil v životě, protože tady v té hře, protože jsem hrál za kmeny a byl jsem chudej. 100 peněz pro mě bylo úplně neskutečné množství a musel jsem to většinou trácet za jednotky. Tak, my tady postavíme ještě druhou pevnost pro jistotu, protože jako tady, to je Frigia už, ne, to je Palestína. Nebo Frigia, to je Frigia, no to už je hranice s Frigí, takže pevnost. Myslím, že tam je ještě nějaká malá další zemička. Ne, tady nám zase někdo... co chceš? Dobytek. Z východní delty. To jsou naši vazalové. Proč ne? Či víc peněz. Vy tady máte totiž nějakou možnost. Kde to máme? Kdybych já se tak vyznal tady. Mimochodem, jo, to je sklo, to je farmářská. To jsem slyšel, ale nevím, co je na tom pravdy. Vy můžete postavit maják. Ale nevím kde. Stojí 1200 prej, to vím. To je tak všechno, co vím. Nazdar, Ondrer Sorter, vítej. Jak se vede, dobře? Tvůj názor na hoj. 4, dobrá hra. Dobrá hra, tak potřebujeme 200 bodíků oratory, to budeme mít tak nějak za chvilku, tady mezi tím přijdeme o spousta mužů, jsem měl možná počkat ještě chvíli,
jak vypadají naše provincie, zvlášť co se týče loyalty, to vypadá docela dobře. Jakožto tahleta monarchie, my budeme hodně žít z otroků a občanů. Kmeny zase potřebují ty kmenový příslušníky, že jo. Pokud jste Říman, nebo Makedonec, nebo tady Egypťan, tak pro vás kmenový příslušník jako úplně není ta pravá populace. Ty jednotky to dělí podle velitelů 3 a 2, jinak by si musel vzít ještě jednoho velitele družstva. Ne, právě, že jak když jsem hrál za ten kmen, tak mě to tam rozdělilo i jako v rámci té kohorty. Jo, že to, tady to rozdělilo prostě 3 kohorty, 2 kohorty. Ale a tam žádný velitel nebyl, těch 5 kohort. A tam to bylo i v rámci velitele, jo, že mi to rozdělilo vyloženě, že jsem měl třeba, já nevím, plácnu 622 tu kohortu a rozdělil jsem to a v druhé armádě bylo 311, nebo něco takového. Nazdar, Pepiku, vítej. Takže tohle z toho. Tady mimochodem nám bude taky zatápět kuš. Kuš. Kde mají zemi? Tady mají zemi. Já nechci s váma. Jo, zvlášť ještě kůži. Ne. S váma nechci obchodovat. S váma budu vyhlašovat válku. Hele, oni mají železo. My potřebujeme železo ještě mimochodem. Železo je strategická surovina. To je zase něco podobného, jako je třeba ve Stellaris nebo v Hearts of Iron. Prostě. A asi i v dalších paradoxerách. Odkazuju na to, co znám. Která vám umožňuje něco dělat, verbovat. Tady přebytek v hlavním městě vám... přebytek v hlavním městě je jedno. Prostě když máte v jakýmkoliv městě, tak v tom daném městě budete moct verbovat těžkou pěchotu. Což já mám, kej pocit, nemám nikde, když si dáme těžkou pěchotu. Jep, železo nemáme. My nemáme železo, my nemáme dřevo, my nemáme slony. Slony potřebuju. Když se podíváme ještě na obchod, máme ještě osvobození. Městská rada Tinisu, offers a quantity of privately owned slaves. Osvobodit velké množství soukromně vlastněných otroků? Ha. Takže buď to si můžeme svobodu Williama Wallace s 2 populací otroků uděláme freemeny, tedy svobodné. A nebo jak Regar Gimmer, vítej, díky za follow, vítej. A nebo, jak by to náš guvernér zvládl bez otroků? Získáme 102 peněz. A guvernér, nebo Ptolemaius, to jsme my vlastně. My jsme? Jo. Získáme 5 korupci. Svobodu. Svobodu! Tak, můžeme si dovolit jeden výzkum. On je docela dobrý rychlost výzkumu taky zvednout. To není špatný. Omen Power to vám zvedne polensto, zisk. Fabricate claim cost je fajn, ale my teďka nevím, kolik budeme úplně vést válek do začátku. Starting discipline. Hele, dáme technologie, rychlost technologie. Zvedneme rychlost technologie. Tak, kolik máme? 188, ještě chviličku. LG, nazdar, vítej, ještě chviličku a budeme se do toho moci pustit. Zjistíme, že máme nedostatek mužů a bude sranda. Jo, tady to začíná lehce chcípat. My tady, jak dobijeme tohle, tak tady budeme moc doplnit. Ale asi děláme ještě nějaké jednotky. Střelce, vozy, jízdu možná nějakou lehkou pěchotu. Jo, aha, já můžu jen tady. Tak dobrý, takže pěchotu. Pěchotu a pojďme dát střelce. Já jsem to mohl dát vedle, ale to je asi fuk už. Máme 200 bodíků. Počkáme. Kolik on mezi tím zatím udělal armády? 6 kohort. To by mělo být v klidu. Můžeš snížit náklady na armádu ještě, ne? Jo, to můžu. Problém je v tom, že já na to permanentně zapomínám to zase zvedat. Takže to dělat nebudu. Včera jsem hrál sám a vzpomněl jsem si na to, že ty můžu snížit, když neválčím. A protože jsem byl docela těžce v mínusu. Ono je za
kmeny je úžasný to, ta mechanika, že vy máte ty kmenový náčelníky, který mají, nebo ty klanový náčelníky, který mají vlastní armády, že jo? Který vlastně spravujou na svý náklady a berou to z vlastního manpower, nebo z nějakého manpower. Problém je, ale když vám z ničeho nic takový klanový náčelník zemře, ještě lepší problém je, když se dva rozhádají a dají si duel mezi sebou a oba u něj zemřou. A teď najednou máte 18 tisícové armády bez náčelníků, který vy musíte platit. A jste najednou stěsně plus 0,2 na minus, já nevím, co to bylo, 6-7 zlaťáků. Bylo zajímavý. Jo, máme 200, můžeme udělat boom, můžeme udělat tohle z toho, můžeme si nárokovat. Je v podstatě jedno, co asi, když chceme, zabereme celý, ale zkusíme třeba, tohle z toho, tak, to jsme udělali. Teď bude trvat chvíli, než ten náš nějaký delegát tam dorazí, je teda zima, což není dobrý nápad, ale no, i v severní Africe je zima v zimě, trošku v noci, večer. Ale bude do 21. února, než tam dorazí. On tu celou provincii, OK. Teď myslím, že už tam je. A my vyhlásíme válku. Jasně. Přátelé na vysokých místech. Já nebudu moc číst ten fluff text, protože to nás bude zdržovat docela zásadně asi. Máme na výběr, nebo možná jenom zlehka, aby jsme viděli, o co go. Voicing is opening a support. Whenever the card assembles, such psychophantic actions may be tiresome, but a voice for is better than a voice against. Prostě nás někdo podporuje. Někdo nás podporuje a my se staneme s ním se s ním spřátelíme, což mu přidá 5 loyalitu, což by bylo fajn. Tohle určitě nechceme, takže jasně, jsme kamarádi. Tak. A my máme na výběr. My to můžeme jako... tady jsou váleční cíle. To je v podstatě stejný jako ve všech paradox strategiích, i třeba ve Stellaris právě. A my můžeme ukázat jako nadvládu, námořní nadvládu, anebo co jsme si přesevzali, teda vzít tu provincii. Co dobijeme asi, protože snad to rozdrtíme. Tady máme spojence nepřítele, spojence naše. Když je to odfajkovaný, přidají se k nám. Tohle z toho většinou bývá jako fajfkovatelný, protože když jsou to jenom vaši spojenci, vy je můžete požádat, aby s vámi bojovali. Tohle jsou naši vazalové, takže automaticky prostě musí jít do války za nás, na naši stranu. Pokud jste v obranné lize, tak obraná liga, nebo ty státy, ten váš spojenec z obranné ligy by měl automaticky přijít na obranu, když na vás někdo napadne, mám takový pocit. Uvidíme, třeba se někdy dočkáme. Takže to je všechno, co chceme udělat. Jasně, vyhlásit válku, vzít tohle z toho. OK, válka vyhlášena, děkuji. Vezmeme tuhle z tu armádu. Tady je ještě poušť, ale můžeme jít semhle rovnou. A můžeme jít semhle rovnou. Tak, to pustíme. To už i ve starověku prosazuješ zedismus. Co máme vůbec za náboženství, mimochodem? Kemetik. To zní prostě. Založíme zedismus. Tak, jsem zvědavej, co on bude dělat. Je bez peněz, totálně, takže verbuje asi. Utratil peníze. Je v plusu 3,5, to má docela dobrý. Hele, dobýváme, nebo obsazujeme tohle území. Kde má pevnosti? Má pevnosti? Nevidíme. Tady má jednu pevnost. Tohle je hlavní město, mimochodem. A je tam pevnost, OK. Nám bude stačit dobít tohle, za to dostaneme spoustu bodů. Vy to nevidíte, ale tady jsou body dole. Hold, to nevyšlo zrovna. Jo, hele, jeden... Bereme otroky. Tohle to je, že jsme vzali jednu populaci otroků do Alexandrie. Tahle armáda může zabrat... Hele, pojďte sem, takhle. Nemůžeš jít tudy má? A takhle? Já nechci, aby šli přes tu poušť. Čím víc půjdou přes tu poušť, tím větší ztráty budeme mít. To je zbytečný asi. Už se bijou! Jo, už se bijou. Olympijské hry. Hele, jestli přivzali Rusko, tak já nehraju. Jo, takže máme před sebou olympijské hry a můžeme vybrat jedno šampiona z naší země, který bude reprezentovat naši zemi.
buď to tady Magase Magida, anebo Lagase Lagida, škoda, že se tak nemenuje, Melager Lagid, škoda, že se nemenuje Lagas Lagid a Magas Magid. Takže my buď to můžeme vyslat Magase, nebo Melagera, a nebo se nezúčastníme, což nám klesne popularita. Teď otázka, koho vyslat, protože, no, vzhledem k tomu, že nevím, co je potřeba. Ty krásu, ten má nízkou lojalitu, jenom 44. Wow. Hele, vyšleme jeho, třeba mu to zvedne lojalitu, když vyhraje. A když ne. A má větší Marshall 6. To já si myslím, že to bude právě, jakoby Marshall to první, to vojenský, ten, to, co má na hlavě, takže to bude ovlivňovat, možná výkon, či co, na těch olympijských hrách, protože přece jenom tady se nestřílí z pistole, nebo nehraje stolní tenis, že jo, ale hází se tu oštěpem, diskem, nebo co se ještě dělalo v těch starověkých olympijských hrách. Vyšleme Magida, Magase Magida. Vyšleme Magase Magida, jsme ve válce. Tady, myslím, že tady byste měli vidět body, war score. Ne, to je diplomacie, to ne, to vidíte tady. Vidíte to tady? Tady, 9 bodů máme, já to vidím tady zeleně. Tak, a vzhledem k tomu, že jsme vyslali Magase Magida a on to byl náš vědec, tady výzkumník. Neříkal jsem to, možná jo. Ze začátku máte 3 z každého soudku, tyhle borci jsou vaši výzkumníci, podobně jako třeba, já nevím, ve Stellaris zkoumají nějakou tu danou kategorii, tady vojenství, že jo, nebo Martial, Civic, Oratory a Religious. Jakmile to rozkoumají, boom, tak vám to jednak něco přidá, což je tady popsané všechno, co vám to přidá, s čím nebudu procházet, to je milion věcí. Ale jednak by vám to mělo hodit 3 další věci, což je úplně dole. Odemkne supernumerári, odemkne extraordinary ordinance a fustarium. Tohle všude je to stejný. Vždycky, každou hru, za každý národ je to stejný. Prostě všechny tyhle technologie jsou stejný, takže žádný překvapení se tam nekoná. Hlavně běhy a zápasy. Já, víš, běh. Běh ve zbroji. Přednes a zpěv. What? Nebyli nazí? Že jo? Nebyli náhodou nazí? Nebo možná nějakou bederní roušku maximálně, ale mám taky pocit, že byli nazí, ne? Si pamatuju. A nebo to bylo... No, radši nic. Takže my potřebujeme dosadit novýho koumáka. A vzhledem k tomu, že zkoumá jako náboženský technologie, tak chceme, aby měl co největší tohle zíl. A byli nazí, že jo? Ale samozřejmě zase potřebujeme, aby měl co největší lojalitu. Hele, je to Magid, je to příbuzný. Je to Nikokles Magid, takže ho tam prdneme. Má 9, to je krásný. Vyhodil svého bratrance, nebo či co to bylo. Hele, zase další otrok. Tak, tady je pevnost levelu 1. Ten level pevnosti určuje, kolik... Jsem onemocněl. Kolik vojáků budete muset poslat, abyste to... dobili tu pevnost. Když je to level 1, bude vám stačit 5000 a samozřejmě čím víc toho máte těch vojáků, tím je to rychlejší, ale tím větší taky ztráty máte. Pak jak to probíhá, to vám asi vysvětlím. Jsme nemocní. Co nám je? Inflammation. Inflammation je co? To je zánět? Nebo zápal. Inflammation, to je zápal plic, ne? Zánět, zápal, je to v oboje. Okay. Dobrá, no tak se snad vyléčíme, kolik nám to ubírá zdraví. 10 000 peněz máme, jsme bohatý. Žádný zdraví nám to neubírá. Minus 1 fines a minus 1 charisma, okay. Byli nazí, aby tam nemohly ženy. Byli úplně nazí. Co bys chtěl v 660? A je zase v 660 v Egyptě, že jo? Ne? A jo. Nazí během ostatních disciplín skok do dálky se závažím hod oštěpem a diskem vzdálenství přesnosti maraton a tak dále. Já, to musel být pohled, když jste měli tribunu za nima. Dobrá, tak to jsme onemocněli.
Jo, nám přibývají bodíky a ty... Aha, populace zemřela. Hele, blbou, ne, přestaň je zabíjet. A... Oni každý totiž má... Každá tahle postava, každý... Mimochodem, ve hře jsou rozesití i vývojáři z paradoxů. Občas na někoho můžete narazit. Každá z těchto postav má nějaký vlastnosti, takže tenhle... bych si musel překládat, každý tady... Jsou věci, které neznám, ale tady třeba... Sebeovládání je štědrý a jako má úzké vidění, jako úzké názorové myšlení třeba, jo, takže snižuje rychlost technologií. Oni je můžou postupně získávat tyhle ty vlastnosti, nebo je ztrácet snad i, a už nevím, proč jsem to zmiňoval, takže to je jedno. Jo, a je tam jedna vlastnost, která vlastně dělá to, že větší šance, že třeba ta populace, když ji takhle dobijete to město, nebo ten stát, to město, a zajmete tu populaci, tak je větší šance, jakože zemře nebo něco. Proto jsme teď pokroková doba a půlku se ženskýma běhají chlapy. Tak, máme další výzkum. Výzkum bychom mohli dát... Příjmy z obchodu sám trošku zvedli, ale ne nějak extra. Vojenské technologie. Investice. Jak je na tom? Jo, nevím, ale... Hele, bychom tady s touhle armádou mohli chvilku počkat. Nebo ne? Jo, on má pětku. On je pětkový velitel, tohle je sedmičkový. S tím půjdeme dobývat to hlavní město, tohle je hlavní město. Jak je tam ta... uhni žoldáku. To je asi ratolest kolem toho. Tak jak je tam ta ratolest kolem toho sloupu, tak to značí hlavní město jako celý hlavní město. Sloup jako takovej značí... Kde je třeba sloup? Tady. Hlavní město té dané provincie, jo? Takže tohle je hlavní město téhle celé provincie. Tohle je provincie, která zasahuje jak k nám tady, tak k němu. Tohle je hlavní město té jeho části, té provincie, a tohle je hlavní město té naší části té provincie. Takže to je takhle. Za to samozřejmě asi dostanete víc bodů, když to dobijete, ty hlavní města. Hele, 16 000 budeme... Ještě pět těžkých těch doplní. Můžeme to doplnit, když nemáme železo? To je otázka. Nevím, zautoč. Tak to jsou žoldáci neaktivní, takže to je v pohodě. Teda doufám. To by bylo docela smutné, ale... Na! Olympiáda skončila, to bylo nějaký rychlý. Potřebuješ schladit. To tě rozváštili tak ty řeči o těch nahých olympionicích, nebo co? OK. Velké, nebo úžasné, velké, grandiozní olympijské hry skončily a plap. Kdo vyhrál? Vyhráli jsme? Nevyhráli jsme, OK. V tom se ještě nevyznám, protože jako kmen z Balkánu jsem neměl moc přístup na olympijské hry. Nevyhráli jsme, ale získáváme pět. A jsou asi těle, kdo vyhráli. Je tady jako, odkaď jsou? Location Ellis. Odkaď je? Jo, Trácián, OK, Trácián. Troja. A Sikeliot, OK, dobrá, tak jo. Tak příští. Příští, za 4 roky, nebo... Nebo se to konalo každý rok. Hele, jejich armáda. Chceme s nima bojovat? Myslím, že úplně jako nemusíme bojovat. Protože bychom teoreticky mohli uzavřít brzo mír. Verbuje. Jo, to dobývání, ale radši je napadneme, než mu dojdou další. Jo, vlastně my nemůžeme. Šít. Jo, a to je přesně to, co jsem mluvil. Ta pevnost, teďka ta pevnost, abych já se dostal dál, tak já tu pevnost prostě musím zničit. Musím to dobít. Protože ta pevnost sousedí s tímhle městem, s tímhle městem, s tímhle městem a s tímhle městem. A já s touhle třeba armádou, já nemůžu jít. OK, sem můžu jít. Ale sem už nemůžu jít. Proč můžu jít sem? Zvláštní. Jo, a já jsem tady nenastavil... shit. Počkej, proč máme skirmishing? Co tam dává? Jízda. OK. Dáme tohle. A ty máš... Stále phalanx? Necháme ti phalanx, on je velká šance možná, že...
nebo ti dáme to skirmishing. Voda záleží taky, co bude mít von, že jo. Uvidíme. Necháme to, co nám dává vlastně největší bonus a po prvních bitvách se ukáže, co on má za taktiku.